Jedné noci o půlnoci mladá dívenka jde spát. V ten moment upír Dex ze své sklíše vylézá a šeptá: budeme si hrát. Odbyla půlnoc, doufám, že nejseš unavená. Vyskočím na tebe, tak ber nohy na ramena. Zakousnu tě, vysaju tě, protože seš kus. Když máš velký oči nebo ty máš plus. Přes den spím a nechci sex, ale o půlnoci to jsem upír Dex. Dex, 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 chce mít se mnou sex, chce mě do postele a vysát mě na ex. Dex, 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 chce mít se mnou sex, chce mě do postele a vysát mě na ex. Opět Dex. Opět Dex. Už bych měla být doma, zhasnout a jít spát, ale upír Dex nespí, chce si se mnou jenom hrát. Chce ode mě sex, co horšího se mi může stát, co se může stát, co se může stát. Chci vidět tvoje prsa, Já nechci vidět prsa, no tak to musím prchat. no tak to musíš prchat. Celou noc budem trsat, Celou noc budem prsat a potom budem prcat. zakousnu tě, vysaju tě, protože seš kus. Když máš velký oči nebo ty máš plus. Přes den spím a nechci sex, ale o půlnoci to jsem upír Dex. Dex, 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 chce mít se mnou sex, chce mě do postele a vysát mě na ex. Dex, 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 chce mít se mnou sex, chce mě do postele a vysát mě na ex. Opět Dex. Opět Dex. Opět Dex. Co se tam sakra děje? Víš, kolik je hodin?